Čau, ahoj, dobré ráno, first of all, hrozně dlouho jsem do té kamery nemluvil, už tak dlouho, že ani nevím, jak se zapíná, takže se omlouvám za pauzu, kterou jsme teďka měli na YouTube. Prostě je toho moc a vůbec jsem ty videa nestíhal, tak se nezlobte, ale aspoň na chvilku jsme zpátky. Já už stojím na molce, je 6 hodin ráno, je pátek a je to pátek, kdy my vyrážíme na Sosnovou, takže aspoň ze Sosnoví jsem vám něco chtěl potočit a hlavně je to první závod, na který my už konečně jedeme s celou soupravou, takže za mnou už vidíte hotovýho sprinťáka vlaku se závodákem. Samozřejmě všemu chybí nějaký polepy, ale už je to prostě libový. Vzadu za autem probíhá nějaká rychlostní daně. Luky, Nikča, Andy, už tam všichni postávají, my ještě cestou nabereme Martina Kondulu a povalíme. Takže vidíme se v Sosnoví. Tak jak jsem slíbil, ozývám se. Právě jsme dorazili, nebo právě vidíte, že jsme dorazili asi tak před 3/4 hodinou. Depo už máme rozbalený. Oživil jsem můj starý altán ještě od Luboš Gangu, ještě se starým logem, ale chtěl jsem to zázemí mít větší. Čekám na nový altány, takže takhle jsme to tady udělali kombinačně. Andrejka teďka vyběhla z dodávky celá. Ty jsi rozestlala už zrovna, viď? Jak, ono je asi 7, ne kolik je? 10 hodin dopoledne. A už máme rozesláno, což je důležitý, protože já jsem hrozně utavaný. My jsme dneska spali asi 4 hodiny a myslím si, že si dáme třeba trénink a půjdu to na chvilku dospat, protože to bylo fakt jako náročný včerejší den a dneska jsme tady potřebovali být takhle brzo, takže ve 4 hodiny už tam vydákal budík. Auto je tady, v rámci možností snad připravený, no uvidíme, co se bude dít. Sprinták je super, je velký, valí to s tím krásně, takže za mě spokojený. Tady má Martin auto, vedle Lukáš auto, takže jsme tu všichni pohromadě. Já zrovna dorazil Foťa, nevím, jestli je to vidět tam v té dálce. Ten měl taky velký trápení, ještě včera předevčírem psal, že se pod tím ještě válí a že má spoustu práce a že neví se teda dohromady. Tak snad se to podařilo, spousta kluků to odřekla kvůli technickým závadám. Tamhle už rozdávají kluci z Chotětova. No a jinak zatím je tady velký množství Poláků, protože je to spojený s DMPčkem, takže kluci z Polska už tady jsou, protože ty jeli určitě na noc, mají to daleko a to je jejich zázemí, prostě to je úplně něco jiného. Přijeli prostě kamionama, tohle je dakarský doprovodný kamion, tamhle vzadu skládají ten obrovský kamion i s velkým altánem pro 4 auta. Bartoš už je tady má káru taky vystavenou, čau té kluci. Ahoj. Takže už to tady všichni takhle rozebírají, no a Fojťa už má zaparkováno. Zdar jak svině. Dorazí už. Čau, Paulo. Čus, žabáku. Čau. Všechno v pohodě? Zatím jo. Teď jsem říkal, že jsi včera fňukal, že se tomu ještě vrtáš. No, vrtám. Takže jenom takovýhle rychlej depovolk, dokovať tady nikdo není, ať na to je klid. A další. A autista z Chotětova. Pro převodovku? Zatím, hele, jestli má překážet u tebe nebo u mě, tak zatím ať překáží u tebe. No ti do prdele, vem si, já už jsem se tady ušpinil. Už jsem viděl, že jezdí s Mercedesem. Máme všechno čistý a pak bezem špinavou převodovku. Aspoň vidíte, jaký prodává hajzl, ani by to neumil. Hele, tak já počkám, já jsem byl rád, že jsem to naložil. Já počkám, až vybalíte ten vozejček na gumy, půjčím si ho, otáhnu si to na něm. Jo? Ty jsi šlí, ne? Takže přijdu, po rozpravě. Nebo si to dej do pneumatiky. Ale v 10 rozprava. 10. Takže tady mám už u Michala novou převodovku. Tamhle je ježa s manšaftem, celým autobusem. U nich se pak musím taky zastavit. Ty gumy na střechu by mě vůbec nebavilo tahat, ale dobře. Autobus je skvělý, máte celý zázemí. Tak tam se pak zastavíme, teď fakt jenom takhle v rychlosti. STVčko, nebo je taky velký zázemí, velký manšaft. Miša vychodil už, tady má Skáje, ten jezdí tak jako takhle na soukromo, úplně malinkatý depíčko. Tak na pohodu, prostě vždycky vyrazí na výlet. Pak tady vždycky něco zajede a jede domů, takže co stačí, no, jemu. No, a už jsme zpátky zase u nás, já jsem to hodně zkrátil. Takže teďka půjdeme na první rozpravu dnešní a uvidíme, co nám řeknou, jak budou probíhat tréninky a půjdeme si to asi trošku zajezdit.
Válím se tady takzvaně na Michala v depu. Takhle točí Michal vždycky, když přijede. Dal jsem si první dvě jízdy na obyčejných pneumatikách, abych se jako trošičku jenom s tím autem sednul. Bylo to pomalý samozřejmě, nemělo to grip. Na nástřelu jsem se bál toho, že to ten grip nemá, tak jsem jezdil hodně vnitřkem, bál jsem se té první touch and go zóny na těch svodidlech. Pak jsme tam přezuli ze Stýna a jsem jim začínal věřit. Hezky jsem se i s nima rozjel, protože v rozjezd skrz tu zatáčku taky není sranda, aby to tam neuchcelo do strany a člověk nabral pořádnou rychlost. A nástřel byl celkem v pohodě, už jsem se dostal do té zóny, do té obávaný. Přehodil jsem, nahodil jsem to pod vracák, tam jsem si zatáhl ručku, abych to auto srovnal hezky do náletu do vracáku. A když jsem se vrátil zpátky po ručce na plyn, tak mezi tím motor chcípnul. A já jsem letěl rovně ven, naštěstí jenom prostě přední kola do trávy, nic hroznýho. Ale prostě problém s držením volnoběhu a to auto prostě, když sundám nohu z plynu, tak zhoupne tak moc dolů, že chcípne. Tak naštěstí s Michalem je tady Libor a v mezičase, už to teda trvá asi hodinu a půl, ale v mezičase sem vždycky přiběhne s počítačem a ladí to, že mi malinko ten volnoběh zvedne, vyřeší to pro to kolísání a budeme to zkusit znovu, no. Takže myslím si, že v této první rundě tréninku, který byly od 11 do 2, do půl třetí, do 2 jsou, tak už se asi nesvezem. Ale pak to budeme probnout ještě jednou. Já doufám, že se ten problém podaří vyřešit, protože po tom, co vyšperkulujeme ten nástřel, tak mě čeká dost velká kolaborace, co se týče odvracáků, propojení dvojice pravejch a té rovinky, protože na těch použitých gumách mi to jakž takž uhořela trojka a když říkám jakž takž, tak to bylo fakt na hraně. To znamená, že tyhle ty semisliky mi tam ta trojka neumotá a budu muset podřazovat na dvě. Ona se znovu vždycky tak vycházela, že nástřel byl na jeden kvalt a ve vracáku se podřazuje. Já mám akorát strach, aby ta dvojka nebyla u tohohle auta moc krátká a nebyl jsem potom pomalej od vracáku do pravejch, no. Takže to je potom potřeba vyzkoušet a pokud to nebude vycházet na tu dvojku, tak budu muset najít nějaký způsob s Martinem, který mi stojí na věži, budeme muset najít nějaký způsob, jak to auto dostat do toho vracáku v takové rychlosti, abych byl schopný odjet na tu trojku zpátky. Po případě třeba zvedneme tlak v jedné gumě, nebo třeba přitvrdíme trošku podvozek, ať tomu malinko tu trakci vezmeme, což se mi samozřejmě nechce, ale uvidíme. Musím prvotně zkusit podřadit na tu dvojku, jak to bude rychlý nad ní a pak se ukáže. No. Takže teď tady teda auták stojí, čekáme. Čekáme, až přijde Libor a doladí tam zbytek softwaru a pak to budeme zase zkusit. Takže tak, to byla jako výlevka srdíčka. Martin si tam teďka ladí. Jo, Martin si tam ladí drona. Jdeš dronovat? A ty bys asi neměl tady dronovat, ne? Jo, dneska jo, má to dovolený, tak dobrý. Tak nás za to nevyhodí. Co ty, ženo, jak ti je? Ty máš problém? Jaký máš problém? To se mi nehodí do videa. Tak já tenhle ten problém budu probrat nějak soukromně. Tak už to na mě míří. Od předchozího vstupu, kdy jsem říkal, že to musí Libor ještě doladit a pojedeme to zkusit, tak jsem dojel jenom na start. Bude před mnou ještě asi jedno nebo dvě auta, popojížděli jsme v té koloně a během toho popojíždění mi auto chcíplo při rozjezdu. Chcíplo způsobem, jako když se neumíte rozjet a prostě vám auto zdechne na rozjezd, ale už nejde nastartovat. Tak jsme vyndali jsme svíčky v domnění, že budou něčím ulitý válce. Ani po vyndání svíčkách s motorem nejde hnout, ani startérem, ani na rychlost, ani ručně golou za kliku, takže je to zakouslý. Lambda je 22, Martine. 22 na lambdu. 22 stranová, prosím tě.
Co je ta webanda? Webanda jsou 13 a já jdu za chvilku k tobě. A ten motor prostě do tvrde stojí. Což znamená, že se to, nevím, ze zhora to svíčkama nevypadá, že by se to potkalo, jako že by ustřih se nějaký ventil. A mě to by se nezastavilo takhle do tvrde a to by tam ten ventil asi chvilku mlátil. Ale třeba bude v prdeli ojnice nebo něco na spodku, prasklá klika, cokoliv, já nevím. Takže Lukino, nehoň se, vem si ten vozejk blíž k tomu a neběhej, máme na to celý ten víkend. Tím jsme vlastně, já jsem tady dal dneska dvě kola na použitých pneumatikách, jedno půl kolo až do vracáku, kde to chcíplo, a to je všechno, co jsem tady dneska odjezdil a už nic neodjezdím. Já nechci dojít do fáze toho, že to teďka zabalíme a pojedeme domů. Děláme nějaký maximum, takže začneme tím, že jdeme z auta sundat převodovku, abychom mohli sundat přední nápravnici a vanu a podívat se do toho ze spoda. Pak se uvidí, co se tomu vlastně teda stalo nebo nestalo. Ale nebude to nic pěknýho určitě. Myslím si, že máme po ptákách, než se ta sezona letošní rozjela, tak je po ní. Takže no, nechci malovat čerta na zeď, ale opravdu ten motor stojí úplně natvrdo, takže tam je něco fakt jako špatně. Doufám, že mě bylo aspoň trošku slyšet, já tady nechci ani hulákat a musím lehnout ke klukům pod auto a pomoct jim to sundat. Tak já skočím Michalovi, proto jeden klíček takovej. Jsem zároveň podíval, jestli něco není třeba, ať není problém. No, pěkná rozborka na závodech. A je to přidřený na klice. A teď ještě sundáme ojnice, jestli to je chycený na ojnicích. Plusový je, že to asi teda ojnice nepraskla, motor se zastavil, protože se prostě přidřel a teplem se fakt zakous. A teď jak to schladlo, tak už se s tím zase trošičku otočit dá, ale stejně to Martine neodjedem, protože nebude mít přeleštěnou kliku. Takže je to takový nahodno. Vypni to, než do toho začnu nadávat. Tak doufám, že mě aspoň ještě aspoň trošku vidět. Jsme tady docela dost potně. A jo, to tady s Martinem takhle teď máme jsme takový... Jsme tak jako měli něco domluveného, tak jako před dvouma rokem se to nevyšlo, ale... Měli jsme domluveno, že až to dostavíme, takže si spolu na Sosnoví dáme panáčka, protože Martin vůbec nepije. Tak dáváme si panáčka, no. Sice to nejede, ale... Je to panáček, bohužel dneska nažal. Auto stojí tady za mnou. Nevím, jestli je na té kameře něco vidět, asi nějaký obrysy aspoň vidíte, ale... My se vrátíme a budeme snad zase silnější jednou, ale všechny... Na klice jsou ložiska? Nebo šály? Ojniční jsou ložiska. No to je jedno. Všechny... Prostě tam ty vole... Vaničky plechový, vole, jsou v prdeli. Pánve jsou na klice. Pozor. Dobře, takže pánve na klice jsou všechny chycený. A jsou všechny chycený z toho důvodu, že na druhém válci je totálně, ale totálně spálený, vymletý, prootočený ojniční ložisko.
Takže jsme, původně bylo, kdyby byla chycena jenom ta klikovka, tak jsme sehnali jiný ložiska, že bychom je tam naskládali i na tu chycenou kliku a dojeli bychom víkend, ale ta ojnice nám to dost hatí, plnej motor je špon, takže konec. Tím jsme dojezdili, auto jsme se skládali zpátky aspoň do stavu 4 kola, aby se dalo naložit na vozejk. Sosnová, která má pátek, sobota, neděle, pro nás skončila v pátek ve třetí jízdě. Takže jsme... Svezl jsem se třikrát ze startu, dvakrát do cíle. Z toho dvakrát na použitých pneumatikách, a když jsem tam poprý dal už jakože semisliky, že se svezu, tak už jsem to kolo nedojel a tím to pro nás končí. Takže teď musíme to tady nějak dneska překlepat, zítra to pobalit. Je to takový ponurý, když vidíte všechny jezdit. A jsme vlastně první, kdo odpad a jedeme domů. A doma teda se přiznám, že na to seru. Přiznám se k tomu, nemám ten elán na to, abych se v tom vrtal, ale až to nějak opadne a přijde na to chuť, tak třeba ten motor vyndat, celý rozebrat, vyzjistit, jestli bude zachránit ta klika. Potom budou potřeba samozřejmě, ta jedna ojnice se musí přebrousit z uložení, samozřejmě když se budou brousit jedna, tak by chtěli vybrousit všechny. Pak už zase připadá v úvahu, jestli už tam nedá rovnou kovaný. A to asi prostě všechno rozhodneme nějak časem. Teď to asi nebudu nějak na knop honit. Mám nějaký jiný priority už teďka, takže... Takže prostě tak, no, to bude asi ze Sosnový všechno. Bohužel to je jenom takový jednodenní záběry. My jsme tady dneska pobyli z toho důvodu, že máme nabaleno fakt jako hrozně moc jídla. Jinak už bychom byli asi na cestě domů, ale chtěli jsme si teda aspoň v klidu posedět všichni pohromadě a zítra si pomažeme. Tak jo, tak se mějte krásně, vidíme se zase u dalšího videa.